Dámy a pánové, dneska jsem v Osace a slyšel jsem, že tady má být český festival. Hauzy? Dupy? Stop, kámo. Robot, což není to, co býval, kámo, to nemůže jít ven, to nemůže jít ven. Nebo mě. Kámo, nebo mě. Co tohle má znamenat? Kam ty jsi zapomněl na své kořeny, že? Ty zapomněl, ty jsi v Japonsku, to by z toho drblo, začal s NPC streamy, kámo, tohle není zdravý. Tohle, Hauzy, prosím tě, je tady český festival, kousíček od nás, pojďme si připomenout naše kořeny. Jo? Český CPMka, kámo, už nejsou to, co bývaly, já kámo, už jsem stěhu. Pojď, ukážeme ti, co jsou to Čechy, já vím, že ty jsi tady už strašně dlouho, jsi tady 4 týdny, ty jsi na to zapomněl. Pojď, kámo, pojď, prosím tě. Každopádně jo, jsme v Osace a jel jsem tady metrem před týdnem a viděl jsem tady tenhle ten plakát. A to byla prostě upoutávka na to, že v Japonsku v Osace je český festival, což je extrémně random. Jakože úplně náhodně to vyšlo na to, když tady zrovna jsme, tak se tam prostě jdem podívat. Hele, pojďme si udělat bingo, co tam bude, jo. Takže, co dáme? Já jako plzeňský pivo to musí být, ano, když nebude, já budu brzy, to plzeň. Kamo, trdelník. Kamo, jestli tam bude trdelník, musíme 3x říct trdelník a spolne se za náma Janek Rubeš, kámo, a vyhlásí, je tradiční český trdelník. Já doufám, že tam budou řízky a bramborovej salát. A růčkáři. Smažák je dobrý kol. A já nevím, co ještě by Japonci mohli jako oceňovat na Češích. Krteček. No. Okay. Budou prodávat, posluchy, bude to bota, která bude se svítat dohromady jakože sandál, jakože ta žabka a ponožka v ní přímo už. Ok, sandál s ponožkama. Nebude to oddělit. Super. Tak kámo, jo, uvidíme, kolik z toho se naplní. Já by tam je Plzeň, kámo, jdem dál. Plzeň? Běžíme. To překvapivě hodně lidí. Zásadní otázka, budou to nějaký Češi? To mě právě zajímá, jestli tady budou fakt Češi a jestli to vůbec dělají Češi ten festival, nebo jestli to je jenom fascinovanost Japonců a českým festivalu. Kámo, tady to je ono. Ano. Myslíš, že tady Japonec mluví česky? Já nevím. Bro. Třeba se naučili ano, ne? Ano. Jasně, takže máme hladinku, šnit a mlíko. Kámo, dáme Plzeň, ne? Dáme Plzeň. Kámo, dobře, můžeš si čuchnout. Já bych si to šel nejdřív projít a pak bych si vzal tu Plzeň a uvidíme, jak to půjde. Dobrý den. Mě právě Japonec pozdravil, dobrý den. Co to má znamenat tohle? Je to klasicky v tom japonském stylu overstimulace, jo? Prostě se tady děje na všech místech všechno. Bro. Tohle je takovej bordel. Další Plzeň? Posluchy, oni mají plněný květlíky. Oni tady mají český ceny. Čum, tady máš Plzeň 12 za 48 korun, anebo 701. Já si nevzal, já nechal koruny na hotelu. Počkej, já tě založím. Ty máš koruny? Já už si počkej, mají tady chlebíčky. Kámo, máte tady, co to je, plněný knedlíky, fakt? Jako česky to napsaný není. OK, dobře. Co tady mám dál? Mikeš. Tak kámo, ty jsi pol krtečka, je tady kocour Mikeš, ty vole. Kámo, nakládanej hermelín, vidím. Tady kocour Mikeš. Nakládanej hermelín, hell yeah. Kámo. Musím to napsaný i česky, podívej se. Wow. Mají dokonce fucking diakritiku v tom. Tady jsem nikdy v Japonsku nefunguje diakritika. Výčepní, tmavé, tohle ani neznám, tohle pivo, kámo. Jo, to počkej, to je sekaná. To je sekaná, kamaráde. Počkej, to je guláš a medovník. OK, blížíme se, kámo, jestli tady bude trdelník, já se poseru. Tady musí být trdelník. Přesám bohu, jestli tady bude trdelník, já to ztratím, kámo. To je krtečka, kámo. Kecáš. Fakt, že jo? To si děláš srandu. Kámo. OK, můžeme si počkrtnout bingo. Je tady trdelní, teda trdelní krteček. OK, dobře, ale trdelní tady není, takže to se trošku spasili. Třeba ho objevíme. No a počkej, ale tady, jako je tohle všechno, tamhle je vystoupení, by the way. Tamhle se jako před chvílí tady zpívala nějaká opera, nevím, něco takového. Jo, definitivně těžká, ano. A jako nevím, jestli tady bude reálně si... Já bych si šel pro tu Plzeň, ne, Dupy, my můžem. Já... Ty prodávaj pendolino. Český kamo, to je slabý brácha. Shinkanzenu. Tam mají RegioJet. To si děláš. Výpravčí sada. Oni jsou na vlaky, že jo? Oni jsou hodně na vlaky. Jo, Japonci milují svoje vlaky a... Jako kámo, já nevím, jestli si myslí, že to je jako lepší než Shinkanzen nebo to jo, ale... Ne, oni si myslí, že už se to používalo tisíce let třeba. Jo, asi no, že to je nějaká prastará technologie. Už je rozumíte jí někdo? To je zvláštní přízvuk češtiny tohle. Kámo, tady Spejbl a Hurvínek?
Hej. Yes. Hej. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já si musím koupit tričko Czech Festival. Jo, no. Jsem pro tu Plzeň. Jo, no. Jo, ale to je jako mazec, že pořád se tady se cítíte, teďko ty paní byly jako, o, český kluci, víš co, prostě, že cítíte se tady tak jako vlastně speciálně a přitom se na českým festivalu, víš co. You guys from Czech? Yes. Yeah. Can I get tu Plzeň, tu hladinku? Yes. Tu hladinka. It comes to 14th. Okay. Děkuji vám. Na zdraví. Musíme bouknout v osku. Jak Češi. Jako s plastem. Děkuji vám. Na zdraví. Na zdraví. Jako doma. Jako doma. Tohle je buš. Co to na to zamýšlí? Já jsem se tím strašně kulturně nevzdělaný. Já nevím, co to je, ale... My tady mají šváby, my máme myši, kámo. No jako, šváby tady mají solidní, kámo. Už jsem potkal jednoho v laundromatu. Miláčkovi? To je wow. To je neskutečný, kámo. Já si myslím, že Mikeš je, kámo, není to nějaká cukrárna v Česku taky? Taká slavná? Mikeš je přece... Je na Václaváku. U Václaváku, no, Mikeš taky. A hlavně to ta pohádka, že jo? Kamo, já bych to viděl na domácí chlebík a klobásu. Za mě dává smysl. Nakladaný hermelín, protože ty jsi to říkal, ne? Že Japonci jsou intolerantní hodně na laktózu. To je pravda, oni. Je pravda, že se to moc neprodává. Jo, Japonci nezvládají laktózu. Máš studu. Tak to studu. Buď je takovej teda pače, že to bylo, jo, ale... Musím to nejdřív objednat, takže pán. Okay, takže, já jsem si teda nevzal kámo hůlky, ale máme klobásu, máme hermelín, prostě tato klobása je za 1000 jenů, což je nějakých 150 korun, což jo, je to trošku overpriced, ale kurva, je to klobása v Japonsku, ale tohle, kámo, kolik to stalo? 500 jenů. 500 jenů, no máte 80 korun za tohle. Ale takhle, jako ono to běžně není tady jídlo zase tak drahý, jako za normálně máš za litr skoro full jídlo. Úplně, ale... A tady máš za polovinu, za 500, je to prostě... jednu tucku. Je to neběžný pro ně, no. Oni tady v Japonsku se najedou sýry skoro vůbec, protože jak je 80 až 90% Japonců má intolerance na laktózu. Ahoj, jdem to ochutnat. To bylo ano. Dobře, kámo. Zdraví. Cheers. Ale samozřejmě, jako správný Češi, to tady musíme jíst tak, jak se má, nesmíme udělat studu. Je dobrá? To je reálně fakt dobrá klobása. Co, jak je hermoš? Hodně takovej hermelínovej. Ještě ochutná chleba? Ok, já ten chleba, ale není žádný zázrak. Já hůlkem musím aspoň trošku připomínat, že jsme v Japonsku, jo? A chleba je teda mid. Ok, já to držím celý. A jo? Tak, z cibuli? Tady ty cibule. Tak jo, sushi. A to? Je to v pořádku, jakoby decentní hermoš, no až na to, že jo, máte pětinku, ty vole. A ta klobása je teda útrhná. Jo, jo. Je v pohodě. Reálně za takovouhle klobásu bych v Čechách klidně nechal to stopady, je to jako, kdyby to bylo na nějakém festiáku nebo někde, tak mě to vůbec nenaštve, já už ještě chcím takhle. No. A tohle je, kámo, vrchol toho, proč jsem jel do Japonska. Dobrý pivo? Voní to jak Plzeň. Okay. Dámy a pánové, my tady užíváme českou kulturu a tady Housebox poctivě smaží Pokémon Go, jo. To je nejvíc jako japonská věc, co tady můžete v Japonsku dělat. Tokyo Osaka. Vždycky tam máš raketáky, porazíš je? Dvě fajti. Já zničím, to je dobře. Ok, na tohle jdeme asi pozdě, my jsme tady odpoledne, za chvilku to končí ten festival, ale tady je hokejová brána a podle mě se tady jako někdy ráno mohli střílet, teda nemáte tady úplně led, ale určitě to tady bylo plně vybavený. Tak ten si návod určitě nepřečte. Můžete mi někdo do komentářů prosím napsat, kde je tohleto v Čechách, protože já nevím. Tyto věci jakž tak zbytek znám, tohle taky nevím kde je, ale kde je kurva tohle? Kámo, taste test, koláč, buchta, cheers. Dobrý, to vám, pojď koláč. Složení ano, obsahuje to buchty, výdažek z Čecha. Složení 100% buchta. 100% buchta. Pěkný. Mimochodem, ta buchta je borůvková, což v Čechách jsem ještě asi neměl, ale tak si byla... Ty jsi neviděl borůvky v Česku? Borůvky ano, ale ne v buchtě, kurva. Tak se trošku spletli. To asi je tě, vole, nechybej. To je tak strašně super, moc si říct slovo kurva. Prostě tady to úplně, já cítím, že to sem patří. Jako trošku jsme to šlohli Polákům, ale budiš. Ok, tohle celý byl poměrně fakt český experience.
Já jsem vzal Kubu. Kubo, ne. Ahoj, já už jsem tě řekl. Mimochodem, ta buchta je tvarohová. Polusková, vole.